Však mi se nepamatuji. Já se nehodlám brát. Ani z prdele. Mám za první telefon blbě, na druhý Mám ty. teď pol. A mě kousl! Co? Ty hovado. Co, já bych tě... Nebyle, jak bych tě mohl kousnout. Sekne mi? No, vypadáš jak čurák, dej to radši sem. No to by už určitě ne. No co, hej, tak co něčíš kamerama? Platíme Vaciho, máte si Zmlatíme Vaciho. Jo, A tak o tobě. ty čuráku. Čo? Je to baví mlátat, že jsme jako úplně bezmocně tak. Morečku! Ty čuráku, jak kučo. Neser mě nebo se to... Neserá? Macháčik se začíná červenat. Nebude! Hej, on je červený jak ten napis Rec. Čo, já tě zabiju, Takže to tady? Hej, konečně, už to má nějaký grády, má to Víc? Já už teď To necháš? Ne. z lepšího pohledu. Fuck, úsměv, nartu, dobrou Já chci kartu. být v kameře! Ty nebudeš ničem, ale maximálně tam v hrobce. Tak sleduj. No ty pičo. Trochu pohledzej. Standardně si nekonvenční řešení problému. Pičo, mě kouše. Nekoušu. Ty vole, někdo volá. Borec. Mamka, hej. Je to sem. Mami? Halo. Je vidět, že na to nejsi zvyklý. Ty jsi moje maminka. Je vidět, že nejsi zvyklý na to říkat. Ale mami. Bylo to pak neskušené. Co to je? Konečně, někdo schopný. Pralesa. Ukáž jim, jak se tady rve, oni si to neumí. Pičo, ty rozběr dubu, ty čuráku, pravesár, vole. Já jsem to tak Jo, nemyslel. pičo. V dobrém jsem to myslel. Ne, já jsem to myslel v dobrým. To je cool. A děláme obě, vole. Au, co jsem udělal, hej? Mě mlátí standa, hej. Slej dolů. Mlátíme se, tady mlátíme navzájem. No už jo, to si ustal. Pičo, lisknutě. Bácha, tam jsou misy. Má sranda, ne? No jasně, Má vole. sranda. Pičo, ty zapíle tu srandu, vole. Jaká sranda. To měl říkat, ho urvu, vole. Já tě varoval. Hele, ty si to natoč. Že, vole? Dejte někomu ten foťák, zlatáme Vacího. Jo, no. Hoši mě jedině s foťákem, jako můžete zlatat. Je to jako, Želejte. je to nevadí. Ne, sami jsem letěl. Nebudeš pojď sem, vole. Já jdu natočit vychovatel. Tak no. Tak skoč. No, pojď na pokoj. Co? A pojď. Natáčej to. Proč? Natáčej to. Já mi to natočím. Ne, my ho jdem zlatat, ty to natáčej. Aha. No tak počkej, já si sypuji za... Tak. Pičo, slez z toho. No. Sorry. Rošlapni mi nohu všechno. Já jsem nechtěl, fakt Však no, já jsem, ne, mě nebolí malíček, však ho nemám rozbitej, Aha, rozlámaný. tak to je dobře. Slez dolů, pičo, nebo tě sypuji jak pičo. šestku. Jak šestku, jo? Tak to Jo. zatím natáčej. Dej mi to, no, já už můžu. Jsi velký kluk. No, ne ty. Stáňo. Z kůže. Ne, ze skříně. Na tebo. Zlatá na vole. Váci nikdy. Si přijde křivda, vyblází. Všichni taky promluvíme. Rušně. Váci, ty hajzle. Mám moje hlavu, Počkej, já tady mám pití. On se čuká. Co to bylo? Já jsem Já nevidím. Nebo co? Jo, no, jste blbý. Vypadně odsáď! Dělej! Máš tady takovou stupu. Nebyli to, nemáš tady co dělat. A ty taky samozřejmě. Standa králík. Tady. Zítra mi ukážeš ty fotky. Jo.